Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Wildcraft a my teda pokračujeme, jelikož teda už máme krásné nové úkoly. A já jsem se teda přihlásila, podívala jsem se a říkám, no, tohle víceméně bude spíš v té zimní mapě, takže jdeme sem, protože tady jsem viděla hodně těch prasátek, hodně lišek a těch jelínků, takže, a už tamhle vidíme dva. Takže ono je to tady jednodušší, počkejte, a máme tady i to miminko? Když vlastně sem jinde, jakoby, ale asi, jo, blbost, bylo tam, já jsem ho viděla. No, takže než se musíme jakoby zaměřit asi na ty úkoly a pak budeme otevírat, to je super. No pojď, už jdu oba, děsivé. Tak no, honem, musíte to zvládnout, já tady budu dělat jako lamička trošičku. Utíkat kolečka, trošku se projde, hej. No tak to ne. Ty hodí jejich životy 249, no to je hodně. Už? Dobrý. Teď se musím nažrat a budu mít level. Onem kousíček. Kousíček bude 22, ano. Takže jeleny máme dva. No teď. Další liška. Je tamhle. Tamhle další liška. Hodně lišek. No a potom musíme jít ty prasátka. Musíme dát bacha. No honem, pojďte, pomoct. No, ona vyběhne z takovýhle dálky, ta liška. To ne. Nebezpečný. No, on má další level, no, ale vy jdete žrát a já tady musím ještě vám ukázat, že tady ještě další zlobidlo. Au. Hruza, no, ten život. Budu fakt potřebovat. Ježišmarja, tady to všechno leveluje teď. Nom. Doufám, že za mnou něco není. Oni jsou seklí, zase to nejde, chudáci, nemůžu jíst, tak já vám to sežeru, no. Dobrý. Takže dvě lišky. Tamhle jsou mýval... Aha, takže mývalové jsou taky spíše tady, ale ještě jsem nenašla prasátku. Ježišmarja, taková... Sněhová bouře, ne, tohle nechci. Ano, blbost, počkejte. Kde je? Tady je. Tu můžu vzít teda miminku. Ježiš, já tam mám takový malý damage, no jo, to tady je moje smečka. Šup, vememe. A kde mám tady vlastně, jakoby domov, tady to nějak neznám? Jo, tamhle ještě, že mi to takhle ukáže, jak, jako abych byla docela v háji teď. Okej, takže běžíme. Položíme a ono se nám tady spavnilo zase úplně něco jiného, což teď se mi to líbí, protože je to takový rychlejší tady, no, že se můžu vlastně pak starat o to vlče. A i když třeba nebudou žádný úkoly, tak se o ně můžeme postarat jenom lovit, ale to asi spíš půjdu do té první mapy, ano. Teď by měl být, myslím, střední, že by mohl jít už ven. Tak schválně. Ano, papej. Ne, tak ještě ne, tak asi má možná 90%. Ups. Nevadí to, zvládneme. Tak, tady zavíju. Tady vidím další lišku. Tamhle vidím nějak... A to jsou asi králíčci, to je nějaká skupinka. Ne, to je vlk! Aha. No tak to ne, já nejdu na vlka. Jo, co mi viděla, že tady můžu potkat další. No tak já jdu najít něco jiného. Tamhle mám... vidím prasátko! Pojď ke mně! Možná jenom jedno. Jo, ale oni jsou u toho ty jeleni. Ty vadí. No, nevím. No. Oni jdou jeleni. A to jsem byla blíž u toho prasete, on si mě všiml. Honem. Au. To prase jde sem. Honem, pryč od něj. On se mě netrefil. No, pak půjdu na to prasátko. Honem, žer. Potřebujem to. Každý kousanec masa, oni jsou seklí. Já nevím, proč to dělá, jestli je to nějaký bug. Že oni pak nedostávají XP žádný, to dostávám jenom já, protože to sežru celý, ale to je jedno. Já to pak jakoby vytrénu, nebo... No. No, co bude první, no.
si prase. No, jdeme na něj. Zdrhám spíš. Takže naše první kují prasátko tady. No a potom teda ten jelen. Ty jeleny skoro máme, lišky dá se říct skoro taky. A prase, to bude taky dobré. No ho nepapejte, ne? Prostě oba dva budou dělat jenom tohle. Tak já si vyleveluju svoji postavu, no. Tady dá se říct, že tohle je moje hlavně. A někdo právě říkal, že mám dát legendární skin, který mám už na nějakou postavu. Já nevím, ten skin je pěkný, ale já mám pocit, že jakoby do mé smečky se momentálně zatím nehodí. Takže já počkám třeba na další, až bude nějaký Mimi. No a uvidělo by se. A možná bych si ho vzala třeba do toho multiplayeru. Já vím, že mi to trvá, že furt o tom mluvím, že tam budu brzy a furt nic, ale teď to je tolik a já jsem ráda, že dělám tyhle úkoly, úplně mi to baví vždycky. Ale teď si kousli. A že by? O, tak to už jednou, už jsem to sežrala. Takže jelen jeden, aha, to je veverka. Lišky potřebuju, takže tady je jedna, pak tamhle je druhá. Že to asi jedno, na jakou půjdu první. Jenom abych spíš zdrhla. Hlavně, aby za mnou něco nebylo. Tady je to takový nepřehledný trošku. Děláme kolečko. Tady to je super ještě, že tohle funguje. A nem, poté si někdo dal? No tak ne, tak už to se papám já. Tak, další lišku máme tady, to je super ještě, že jste mi to řekli. Že nějaký teda zvířata, jejich teda výskyt se nachází někde jakoby jinde, jak já bych byla furt tý první a tam furt zpátky ven. Takže teď uděláme asi úkoly. Pak pootevíráme truhličky a možná na další díleček uděláme nějaký růst našeho mláděte, ale ještě něco mu chytneme, takže tu fázi 2 dneska dáme úplně 100%. No, takže je jeden jelen, jedna liška a prasátečka. Tamhle je co? Já vidím prasátko, to poznám. To je vidět pěkně. Takže běžíme a tamhle nějaký králíček, nechceme. Já se dotknu toho prasete. Ne, to je mýval, aha. Tak jo. Oh, dva, ok. Honem na něj, honem. Kousat. Teď jsem chtěla bojovat. No. Sníme to, jo, to dáme. Tak. Ano, a tu prasátku máme přímo tady, oni ty mývalové tady moc nejdou vidět. No, kují, pojď ke mně, pojď. Máš strašně hodně života, ale strašně... Oh, počkejte, já dostala vlastně tu legendární... ten elixír, já mám hodně bodů. Já to nevyužívám. Já se to zapomněla. Dobrý, prasátko, že od každého jeden mi teď chybí. Mě mají level, výborně. No, někdo se najeste. Tak. Teď. Čuchnout. A nevidím tady nic velkého. Tady možná liška. Ano, takže lišky budou hotový. A je sama chudinka. No a ten vlk mě tam vyděsil. Ještě tak strašidelně si tam stál. Tyjo, Zachy, mám zase level, no to fakt jede rychle, ono se to nezdá. Hej, já se tady trošku... Jsem klouzala po sněhu. Šup. 4, no zase já, takže... Říkám, já ten level pak udělám strašně rychle, protože oni se prostě nenažerou. A jako, jo, štve mě to trošku, protože je to pak pomalejší. Tak, zase si čuchnu. No a mám pocit, že tady nebude už ten jelen ani to prasátko, že se vrátím asi domů. Teď ještě něco chytnu. Ano, tamhle je králíček. Takže to bude má oběť. No a potom se zase vrátím teda a uvidíme, co tu bude. Oh, tam je ten vlk! No a když si bude chtít bojovat. No ještě k němu jdi, ano. Ne, já tam nejdu, já se ho bojím. Jako já věřím, že bych ho asi dala. Oh, tam je jelen, ok. Tak změna plánu, oni jdou po něm. No pojď.
Jde po mně, no pak teda ještě to prasátko a ještě, než se teda vrátím domů. Kde je má smečka? Už je tady. Ale bych nezvládla. Nemůže to udělat. Tak, výborně, no teď něco toho menšího chytnu s ním. No, no snědla jsem to teď celý, sorry. No a kde je ten vlk? On cestuje, on je někde tamhle zádu, já jsem tam viděla. No teď bych chtěla teda něco malýho. Ah, výborně. Takže to vemu malýmu. Chytnem to, jasný. A prasátko snad se teda objeví. A pak budeme otevírat truhličky. A dáme si body. Rovnou. Tak. Nežrat. Není pro vás. Vy už jste jedli dost, teda trošku... Bagnutí, ale jo, kde mám domeček, zase jsem, a tamhle je, tady to fakt neznám, ale ten vlk tady prostě je. Mě zajímalo, jestli by zautočil, anebo, ne, nebo jestli jde třeba si s něma nějak jakoby skamarádit, nevím, nevím, nebudu to riskovat, protože s naším prvním vlkem to tak bylo. Na, tady máme zelenou, oh, jo, aha, už bude teda, už je větší. Může teda už s náma jít ven, ale nemůže zatím bojovat. Takže. Už můžu klidně přinést pak nějaké to jídlo. Ježišmarja, dvě hlišky tady takhle. Co to je? Oh, trilos? Aha. OK. To tady může být taky, ale já tady nevidím to prase furt. Je tady nějaká smečka lišek. No jasný, fakt jsem je lišky tady. No tohle se, nevím, helejte, já půjdu asi zpátky. Protože tohle se mi teda absolutně fakt hodně ne... Oh, počkejte, tam bylo prasátko, ne? Vypadá to? Nebo to je vlk? Tamhle je liška. A tamhle nevím, co je, něco tam je. Já to nevidím. A jo, je to prase, dobrý. Fuj, tady to je děsivé, jako je černé. No, jsme tady, smečko, můj malý... Vlček, která absolutně neví, kde jsme, protože je pomalinký. Mně se líbí, že za to vlče teda můžu hrát. Oh, on se tady spavl. Tak to je dobře na jednu stranu, protože by se nemusel stíhat a tamhle pro něj máme jídlo. Ano. Oh, jo, tolik peněz, ano, necháme to malýmu vlčeti. Hezky nám bude růst, ano, rost, rost. Jseš krásný, maličký, ježišmarja, jo, jen si dej, pak tady mám pro tebe ještě další jídlo. Pak budeme otevírat bedny a třeba se nám povede koník. Takže pojď, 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 já ti to rovnou i přinesu. O, když on jde po mně. Nom, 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 no toho dáme už. Tak, ne, já už nechci bojovat, a ok, tak jo. Musíš hodně rychle jíst, honem. Protože on mizí. No hodně rychle mizí, ano. Ještě jednou, nom, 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 nom. Mhm, dobře, takže máme hodně peněz, máme fakt hodně peněz. Takže co uděláme? Asi, že bude reklama. Že šup, ano. Ale můžeme se ještě tady dostat dáreček, já jsem ho ještě nebrala, takže... Asi 500 tam bude. O, tak 400, ok. No, za 2 hodiny. Nebo za 3 spíš. A můžeme otevírat, takže jdeme na to. Tung. Tak schválně, třeba tam bude něco fajn. A duplikát, jelikož tam máme oči a elixír, jasný. Teď toho budeme otevírat hodněkrát. Oh, nemáme. To se hodí všechno, teď dostáváme víceméně na koně. Protože ty nemáme žádný. Nebo jo, máme pár. Oh, pěkné, černé. A narysá hodně elixíru. Proč teď dostávám tak často ty elixíry? Jako, jo, ono se to fakt hodí teď. Teď určitě, ale... Duplika. Já bych chtěla toho koně. Prosím. Ne, ne, oči dobrý, ale tohle máme. Elixír, furt teď elixír, no ještě... Ještě jednou pak můžeme.
Tohle mě netěší, ale ty oříšky OK, tím pádem si trošku vydělávám, no. Třeba na toho koníka. No, hrůza, duplikát, duplikát a základní zbarvení. No, teď nemáme nic, takže tady to ukončíme, jelikož další úkoly zase za jeden den, to je hrozný, člověk musí čekat takhle dlouho. Ale my můžeme pak začít třeba jenom pro růst toho našeho miminka, takže tady to ukončíme a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!